Tady od 17 hodin a 30 minut nás tady čeká vyhlašování výsledků a předávání cen nejúspěšnějším závodníkům v rámci těch současných na 39. Invel Trilly Pačejov. Tam se mezi tím ovšem přijela posádka s číslem 114. Což platí pro posádku další, která nám sem... Kteří nám právě teď míří sem na cílovou rampu. ...75 trestných bodů je hodně. To má málo kdo. ...odný švec. 11.